Direkt nakıyım ulan. Yok bir biçer kapat. Pingvin, pingvin bas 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 abi. Bir pot ne var? Yaksın da ki puşet o. Ja, to bude sám, ja si ho chcú takýho hoviť. Veme ho, ale tady bude sa. Pričo tu bude? Jo, no předek ešte, předek mu bude. Vem. Kaj, ja chcem vypočiť, jenom vypočiť, chlapi. Hej, hajni, hajdu taký. Hajni, hajdu taký. Ja nejdu. Hej mu to tak, Boničko, nesíte. Určite ne. Peť, aby ste rozdíkal. Mišo, choď do hova. Ja určite ne. Miško. A hej, ja som holič na... A dovolíš mi to, hej, peť osťiálne. Ja? Poď aj tú ruku, vo, odajú. Smani. Smani, ja sa ište vidíš, že... Ja musím ho zjeť, Smani. Fáď, jo? Tak si mu to leckne, že? To je Blažek, boj. To je Blažek. Dívej, Blažek, Blažek. Ty taký? Třeba si leknou, jak to vidíte na admirál, nebo nekam. To by nějak taky přijel, jo, ne? No, ještě ještě nechci dovolený, vole. Já bych šel na dělat. A co ty, vole? Já ne. Pak se se mnou moje rozejde, tak se ho jen, vole. Já taky pičo, vole. Já jsem naplnil 180 korun, aby byl vlasy, vole. Já si ještě musím užít, vole. Ale hovna, vole. Příští velikonoci jsou nějaký. Ale přece asi nic jedu, ale příští velikonoci. Já jsem říkal, do maturity musím s vlasama, vole. Jo, že vole, to už normálně budeme holit, vole, ale toto, vole. Ne, na žiletku jdem, vole. To se tady na žiletku, vole. Teď si půjdem si špátko. Na konce. Hej, pičo, nech mu tam, hej, nech mu tam, fakt konec, vole. Ne, nechám, bude to tu máš znamínko normálně. Ne, tak, ne, fakt mu tam, vole, nech, nech fakt konec, vole, hej, to bude brutální úplně, vole. Nech mu fakt konec, vole. Úplně brutálně mu to zároveň, vole. Dej to, dej to hajnému, prostě. Už je to. Já to, bych už to chtěl stíhat do půlky. Já bych, vole. Už je to, vole. Dej to hajnému, vole. Chtěl stíhat, počkej. Dej to hajnému. Chtěl stíhat, počkej, pěkně, vole. Já vím, dej to hajnému. Je to tady malý. Na páči.